škola a jiné zájmy. Když jsem z Vídně odcházel do Prahy, měl jsem na mysli jen profesorskou dráhu. Bál jsem se, že budou konflikty, ale byl bych se jim raději vyhnul. Není správné, že jsem od nátury člověk boje. Nikdy jsem nechtěl stát v popředí těch všelijakých afér a polemik, Obyčejně mě do toho dostali jiní. Když jsem přišel na naši novou univerzitu, našel jsem dost malé poměry. Žádná kritika, žádná výměna názorů. Jednou měl profesor Durdík ve Filozofickém spolku přednášku, ve které dal posluchačům hádat, kterých je tuším pět největších filozofů. Vyzval k diskusi a nikdo se nehlásil, řekl jsem tedy, že neměl opomenout komta. Z toho byla konsternace, jak může mimořádný profesor oponovat ordináři. Studenti z toho měli švandu a Durdík mě brzy v tisku podrážděně odpověděl, že nějaký takový Amerikán může za největšího filozofa prohlásit třeba i Barnuma. Protože jsem viděl, že nám chybí orgán odborné kritiky, založil jsem měsíčník Ateneum. Byly tam recenze o domácích i cizích odborných spisech, ale také o beletrii. Pro mne byla beletrie vždycky stejně důležitým pramenem poznání jako věda. Profesor techniky Pacolt vydal knihu o stavitelství. Několik jeho kolegů z techniky o něj napsalo do Atenea zničující referát, a já jako redaktor měl z toho zlosti. Spisovatel Jeřábek, co napsal drama služebník svého pána chtěl se habilitovat na stolici literatury s pisem o romantickém písemnictví, opět společnou prací několika kolegů v Ateneu bylo prokázáno, že jeho spis je vědecky slabý. Neměl jsem tušení, že Jeřábek byl chráněncem Rígrovým. Rígr skutečně hledal v té kritice osten proti sobě a měl mě to dlouho zazlé. Další ilustrace tehdejší doby. Jeden vysokoškolský profesor mě docela vážně vytýkal jako chybu, že Ateneum referuje o nových a cizích spisech. To nejde, aby se studenti dovídali o odborných pramenech dřív než jejich profesoři je ve svých přednáškách citují, prý tím škodím autoritě profesorů. Ateneum vycházelo asi deset let. Chybělo mnoho, aby to byla dobrá revy, ale bylo to aspoň něco. Taky jsem pozoroval, že by se naše nová univerzita měla víc starat o vzdělání lidové. Proto jsem navrhl, aby pořádala extenze pro nejširší kruhy, a sám jsem takové kurzy a přednášky konal. Psal jsem, že musíme mít druhou českou univerzitu. Viděl jsem, že nám chybí také naučný slovník. Rýgrův slovník byl na svou dobu dobrý, ale už zastarelý. Já byl spíše pro vědeckou encyklopedii, něco jako byla. Encyklopédia Britannica. Našel jsem spolupracovníky i nakladatele, ale do toho přišly ty spory o rukopisy. Kromě toho jsem měl názory těžko přijatelné pro jiné. Například jsem navrhoval, aby redakční spolupracovníci co nejpilněji pracovali po celý jeden rok a pak, aby se všecko, co by napsali, spálilo. Redakce, myslil, jsem potřebovala výcviku a zkušeností. No, z těch plánů se aspoň uskutečnil otův slovník naučný. A za těch příprav jsem poznal u otů pana Leichtra, který později vydával výbor nejlepších spisů poučných a naši dobu. Chtěl jsem také vydávat naše staré náboženské památky, spisy husovi, štítného, chelčického a jiných. Nestačí, abychom se jenom oháněli svou husickou minulostí, máme ji také poznat. K tomu cíli se ustavil i spolek, ale k vydávání nedošlo, myslím, pro ty rukopisné spory. Mne by nebylo napadlo, do těch sporů se pouštět. Ale přišel Gebauer, s ním jsem se do té doby jen málo stýkal, abych mu otiskl v Ateneu článek, ve kterém dokazoval, že takzvaný rukopis Králové, Dvorský a Zelenohorský jsou padělky z našeho století. Myslím, že to přišlo tak. Gebauer v nějaké odborné publikaci vyslovil své námitky proti rukopisům a Martin Hatala ho za to v novinách napadl, Tož se Gebauer chtěl bránit. Oni sice, totiž Kvíčala a Gebauer, měli své listy filologické, ale tamto Kvíčala nechtěl uveřejnit, aby si nerozeštval své spolupracovníky. Já jsem článek rozumí se přijal. Jednak jsem znal, jaký je Gebauer učenec, jednak jsem sám v pravost rukopisů nevěřil v tom měl na mne už ve Vídni jistý vliv Šembera a ještě spíš vaše k svou kritikou. Pro mne otázka rukopisů byla v první řadě otázkou mravní. Jsou-li podvržené, musíme se z toho před světem vyznat. Naše hrdost, naše výchova nesmí spočívat na lži. A pak, ani svou vlastní historii jsme nemohli správně poznat, dokud jsme klopítali o vymyšlenou minulost. Tož to se mě rozumělo samo sebou. Z toho byla patálie, která trvala léta filologové, historikové, paleografové, chemikové zjišťovali, že rukopisy jsou falzum. Já hleděl ukázat esteticky a sociologicky, že nemohou pocházet ze středověku. Nás potíral Hatala. Kvíčala, který se Gebaurovi svěřil, že v rukopisy nevěří, také se obrátil proti nám. Pak se do nás dali noviny, doktor Julius Greger s národními listy a klerikálové, že jsme nevlastenci a zrádci národa. No, hloupé to bylo. Pak se do nás pustili spolky a i ulice. Jednou jsem v hospodě čekal na Švajgráf, u vedlejšího stolu seděl bratr Vojty Náprstka, majitel bivobaru, neznal mě a začal o mě, že jsem podplacen od Němců, abych pošlapal českou minulost a kdesi, cosi, já jsem ho nechal přitom a ještě jsem ho popichoval. Teprve, když jsem odešel, řekli mu, že mluvil o mně se mnou. Jindy jsem pomáhal občanům v tramvajce hubovat, na zrádce Masaryka. To mě dělalo švandu, ale zlobilo mě, když jsem viděl, jak někteří hájí rukopisů neupřímně. Nevěřili v ně, ale báli se to přiznat. Pro mne ty rukopisné boje měly dost dobrého. Musel jsem se pročíst tou celou dobou, kdy rukopisy fakticky vznikly. Prostudoval jsem naskrz obrozenskou literaturu od Dobrovského nahoru. Poslouchejte, Dobrovský, to byl krásný člověk, vzdělaný, první světový Čech nové doby. Četl jsem Jungmana, Lindu, Šafaříka, Arvo Cemlin Proč naše staroblastence nenapadlo vydat k svatováclavskému jubileu Lindovu záři nad pohanstvem? Ti obhájcové rukopisů vele byli přece starou pohanskou dobu němectvím neskaženou a ejhle slavili s námi svorně svatého Václava. Máme plná ústa tradice, ale poznat ji to ne. Pozorně jsem se probrodil literaturou 18. a 19. věku, abych prokoukl dobu kolem vzniku rukopisů a náladu, ze které vzešly. Tu romantiku, ten historicism, tu touhu měřit se s jinými národy, zejména s Němci, Skrze rukopisy jsem poznal naše národní probuzení. To mě vedlo dál do minula, do našich dějin, k naší reformaci a protireformaci a zase dopředu k národním buditelům, k palackému, kolárovi, smetanovi, havlíčkovi. Tím i pro mne rukopisné spory byly událostí politickou uvedli mě do našich politických problémů. Brzy na to se strhl jiný pokřik. Pozval jsem do Prahy mladého člověka rozeného z poločeské poloněmecké rodiny v myšli, Huberta Gordona Schaura. Byl to mladý hegelián, nějak těžce se protloukal ve Vídni, mně ho doporučil filozof profesor Zába, že jeho škoda a že bychom ho měli zachránit pro český národ. No dobrá, postaral jsem se, aby přišel do Prahy a dal jsem mu u nás kvartýr. Tehdy jsem bydlel na Vinohradech ve Vilevác Slavablčka o světě. Šauer byl člověk nadaný, ale neurovnaný, flámoval hodně, kamarádil s Vilémem Mrštíkem a přírodopiscem Štolcem. Pozdě v noci se vracel domů přes plot, pošlapal vlčkovi záhonky a dělal nepořádek, tož jsem ho musel dát pryč. Tehdy mladí hoši, jako byli Herben a jiní, kteří se seskupovali kolem nás, mladších profesorů, chtěli mít svůj časopejsek a založili si 14 čtrnáctideník čas. Já jsem o tom nevěděl. Až když jsem dostal do ruky první číslo, v něm byl ten šaurův článek Naše dvě otázky. Myslím, že to tam dali, protože neměli dost příspěvků. Byla to věc nemožná anonymní autor se tam ptal, nebylo-li by pro nás Čechy lépe přiklonit se k Němcům a žít životem velikého kulturního národa. Hned ráno jsem se sebral a šel jsem za to Herbenovi vycinkat. Dodnes se pamatuju, že jsem ho našel v posteli pod takovou vysokou selskou duchnou. Řekl jsem mu to, ten článek pak přičítali mně. Spisovatel Ferdinand Schulz na mne v národních listech uvalil národní kledbu jako na filozofa sebevraždy a milá krásnohorská, taková pěkná pracovnice proklela i mou matku. Později se k autorství toho článku sám přihlásil ba, a i do Národních listů vstoupil jako redaktor, ale proti mně ten hněv trval dlouho. Do těch potyček jsem se tedy dostal skoro náhodou, ale teď vidím, že mě okolnosti stále vedly do veřejného života a že jsem i na katedře hleděl na ten veřejný život působit už jsem řekl, že má sebevražda, je vlastně filozofie dějin, tedy i politická filozofie. Když jsem přednášel o a Paskalovi a ukazoval na Komta, hleděl jsem tím vědomně obracet pozornost k filozofii francouzské a anglické, abychom se dostali z jednostraného německého duchovního zajetí proto jsem dal přeložit zkrácené vydání Komtovi sociologie a Siliho psychologii. Konkrétní logika, napsaná na rychlo v hustopečích, to byl pokus uvést do věd organizaci a pořádek. I ve vědách každý ten odborník běží za svým a nemá s těmi druhými nic společného, tak jako lidé na ulici, každá organizace, každé přemáhání anarchie je EO, IPSO, politika. Problém, který mě tehdy zajímal nejvíc, bylo slovanství. To jsem prožíval třeba nejasně a by tušením už od dětství. Jako chlapci mě vrtalo hlavou, jak to, že rozumím Polským hulánům tábořili po nějaký čas v Čejkovicích, když je to jiný národ. Z romantické sympatie k polské rebelii jsem se jako gymnazista učil polštině a ve Vídni jsem se dal do ruštiny. Jednou jsem byl o prázdninách v Uhrách po septýmě. Byl jsem u jednoho statkáře blíže pápy nedaleko Blatenského jezera. Tehdy mě nesmírně vábily historické atlasy, kam až sahala římská říše, jak hluboko do Panonie šla říše Svatoplukova, kde všude byli slovani, věřil jsem v tehdejší dohady, že stoliční Bělehrad byl starý svatoplukův velehrad a takové špásy. Jednou ráno jsem seděl před zámkem a vězel v těch atlasech, myslím, Kýprt Menkenově, a přišel ke mně pán, dal se se mnou do řeči mluvil čím dál tím odborněji a nakonec mě zle podsuchal ty mé slovanské fantazie. Byl to známý paleograf a historik, profesor Sikl z Vídeňské univerzity. Přišel k domácímu pánu na návštěvu. Už ve Vídni jsem se začítal do ruské literatury. Potom v Praze mě zaujala docela. Smím povědět, že málo kdo tehdy znal tak dobře ruskou literaturu jako já. Přitom v Kolárovi jsem kápl na slavianofilství, i v naší politice byli slavianofilové, ale viděl jsem, že vyznávají to své slovanství jen ústy a bez poznání, tož jsem studoval slavianofilství ruské, kirejevského, to byl filozof Šelingovec, a nejvíc Dostojevského. Na něm jsem poznal, jak ruské slavianofilství je spjato s pravoslavím. Dostojevský byl ateista. Sám jednou řekl ruským nihilistům, vy mně budete říkat, co je ateism, ale chtěl být pravoslavný, chtěl se prolhat k pravdě. Marná věc, nikdo se nemůže vrátit ke své ztracené víře, může přijmout jinou, ale té, kterou ztratil, už nenajde. Proto jsem v tom chtěném pravoslaví Dostojevského cítil něco jako jezuitism. Mně to nedalo pokoj, chtěl jsem se podívat na Rus a na pravoslaví zblízka. Poprvé jsem měl do Ruska v roce 87 a za rok zas. Stavil jsem se ve Varšavě, abych poznal Poláky. Navštívil jsem Petrohrad, Moskvu, Kijev a Oděsu. To mě zajímalo vidět všechny ty ulice a místa, která jsem tak dobře znal z Dostojevského, Tolstého a ostatních. Jezdil jsem třetí třídou. Na Černém moři v podpalubí. Jednak jsem chtěl poznat lid, jednak jsem neměl mnoho peněz. Stýkal jsem se se slovanskými filology, slamanským, Florinským a s jinými lamanskými řekl rovnou, že Rusové mají zájem jen o slovany pravoslavné. Nejvýše ještě o Slováky, protože jsou stejně naivní jako ruský boží lid nás Čechy jako liberáli a západníky by nechali jít k čertu. Chodil jsem do ruských kostelů, navštěvoval Lávry a Poustevny. V Sergejevském klášteře jsem byl hostem u otce Igumena. Pozoroval jsem tu nevzdělanost a pověrečnost pravoslaví a tím, chtěli Slavjanofilové zachránit slovanstvo. Celkem jsem si odnesl z Ruska totéž co Havlíček. Lásku k ruskému lidu a nechuť k oficiální politice a k panující inteligenci. Vyhledal jsem Tolstého. Neměl jsem pokdy ho proštudovat četbou jako Dostojevského, tož jsem ho chtěl poznat osobně. Prvně jsem ho navštívil v Moskvě v jeho paláci. Pamatuju se jako dnes, jak mi skoro s hrdostí ukazoval svou pracovnu. Dřevěný selský strop, co by rukou dosáhl. Ale ten strop byl dodatečně zadělán do vysoké panské komnaty. V té selské jizbě psací stůl a pohodlné kožené křeslo a divan. Do selské jizby se to rozhodně nehodilo. Měl dřevěné švarcvaldské hodiny, honosil se, že stál jen třicet kopějek, chodil v přepásané mužické růbašce a v botách, které si sám šil, to se rozumí, byly špatně šité. Načaj mě uvedl do panských pokojů. Samý Červený samet, jak bylo zvykem ve šlechtických domech. Paní Hreběnka mu přistrčila obvyklé zavarení, ale on, jako by to nepozoroval, srkal čaj po mužicku skrze kousek cukru. Po čaji jsme šli do parku. Hovořili jsme o Schopenhauerovi kterému Lev Nikolájevič špatně rozuměl. Uprostřed řeči se zastavil jako mužík na mezi a vybídl mě k následování. Mně to připadalo chtěné, uměle primitivní, nepřirozené. Lev Nikolájevič mě pak pozval i do Jasné poliany. Děl jsem stůly kybitkou. Před vším můstek tak rozbitý, že by si koně polámali nohy, museli jsme objíždět. Před polednem jsem dojel do zámku. Řekli mě, že Lev Nikolájevič ještě spí, protože prodebatoval celou noc s Černovem a hosty. Šel jsem tedy zatím do vsi. Byla špinavá a ubohá. Před jednou chalupou pracoval mladý mužík, dal jsem se s ním do řeči, a vidím, že má pod rozhalenou košilí nějakou vyrážku. Přijít se. V jiné chatrči jsem našel na peci stařenu ve špíně a bez pomoci pracující k smrti. Vrátil jsem se k Tolstému. Ten den k němu došel mladý gej, syn malíře, jeho stoupenec. Ten se oprostil tak dalece, že šel k tolstým zdaleka pěšky, protože železnice prý není mužická. Přišel tak zapšiven, že se musel honem vykoupat a vydrhnout. Tolstoj sám mi řekl, že pil ze sklenice syfilitikovi, aby mu nedal na jeho ošklivost a neponížil ho. Na to myslel, ale očistit své sedláky od nákazy, na to ne. A když začal vykládat, že se máme oprostit, že máme žít po mužicku a tak, řekl jsem mu, a co ten váš dům a salon, ta křesla a divany, a co ten bídný život vašich sedláků, to je oproštění. Vy sice nepijete, ale kouříte cigaretu za cigaretou. Když askéze, tož důsledná. Mužik žije chudě, protože je chudý, ale ne proto, aby byl asketou. A řekl jsem mu, co jsem viděl v jeho vsi ten nepořádek, nemoci špínu. A to všechno. Pro Boha dobrého to vy nevidíte. Vy takový umělec neumíte to pozorovat, šít si sám boty, chodit pěšky místo jezdit vlakem, to je jen maření času. Co lepších věcí by se za tu dobu dalo udělat? Citoval jsem mu anglické přísloví: Cleanliness is godliness. A naše české čistota půl zdraví. Zkrátka, nemohli jsme si rozumět. Hraběnka byla rozumná žena. Viděla nerada, jak Tolstoj by všechno nerozumně rozdal. Myslela na své děti. Nemohu si pomoci v tom jejím rozporu s Elvem Nikolájevičem jsem dával spíš za pravdu jí. Po třetí jsem navštívil Tolstého krátce před jeho smrtí roku 1910. To už se vnitřně docela rozešel se ženou, byl velmi nervózní a neopanoval se. V té době byl u něho a vepsí lékařem náš doktor Makovický. Byl jednostranně zaujat pro Tolstého a jeho učení, Mýval zanechtem kousek tuhy a tou v kapse do notisku zapisoval, co Lev Nikolájevič mluvil. Prostota, oprostit se. Můj ty bože. Problém města a venkova se nedá řešit sentimentální morálkou a prohlašováním sedláka a venkova za vzor ve všem. Zemědělství dnes se již také industrializuje, nemůže být bez strojů a sedlák potřebuje vyššího vzdělání než jeho dědové. O tom všem je i u nás ještě mnoho nesprávných názorů a zděděných předsudků. Nejvíc jsme se přeli o neodpírání zlému. Nepochopoval, že neběží jen o odpírání násilné, nýbrž oboj proti zlému na celé čáře. Neviděl rozdílu mezi defenzívou a ofenzívou. Myslel si, že by například tatarští nájezdníci, kdyby jim Rusové neodporovali, po krátkém zabíjení od násilí ustali. Moje téze zněla: Když mě někdo napadne, aby mě zabil, budu se bránit a nebude jiné pomoci, zabiju násilníka. Když už jeden ze dvou má být zabit, ať je zabit ten, kdo má zlý úmysl. Já nemám rád prázdné mluvení o slovanství, jako nemám rád vlastenčení. Prosím vás, kolik pak z našich slavěnofilů Dovede aspoň číst rusky, polsky, srbsky. Stejně tak jako ti lidé, co mají plná ústa, že jsme národ husův. Kdo z nich pročetl aspoň kousek husa? A nejen husa, aspoň jednu knihu bratrské reformace. A nač to mluvený? Normální člověk nevytrubuje do světa, že miluje své rodiče, svou ženu, své děti. To se rozumí samo sebou. Když miluješ svou vlast, nemusíš o tom mluvit, ale udělej něco kloudného. O nic jiného nejde. Já vím dost dobře, jak veliký, ale také jak těžký program slovanství, zabýval jsem se studiem Polska, studoval jsem Rusko, pracoval jsem politicky s Charváty a Srby, jsem víc než napůl Slovák a už před 50 lety jsem přišel s programem Slovenska. To se rozumí, že bych to nedělal bez lásky. Člověk už je takový, že rád poslouchá svého srdce. Právě proto o lásce nemluví, ale hledá pomoci rozumem. Mě vždycky bránil jakýsi stud, abych říkal slova vlast a národ a tak. Nevyvolávám-li o sobě, že jsem vlastenec, nekřičím o tom druhém, že je zrádce vlasti, Musím trpělivě dokazovat, že jeho cesta je z těch a těch důvodů chybná. Takovými velkými hesly se mohou lidé opíjet, ale nemohou se jimi naučit pracovat. Osvobodili jsme se od despotických pánů. Teď ještě se musíme osvobodit od velkých a despotických slov. Pravda. Lidé se drží slov nejen v politice, nejbrž ve všech oborech, v náboženství, vědě, filozofii. Proto jsem vždy kladl důraz na věci, na pozorování a poznání faktů. Ale dobře pozorovat a poznávat, k tomu je třeba lásky.